Dámy a pánové, naším dalším hostem je František Košarišťan alias Fero Joke. Fero Joke je vlastně vaše umělecké jméno? Ano. A vás znají teda hlavně diváci na Slovensku, ale i v Česku. V Česku taky. No ale tak vychází to z vaší původní tvorby, ta je přece jenom zakořeněná na Slovensku. My tady máme nějaké ukázky. A jak jste na to přišel, že byste se o tohle pustil? Ako sa na to prišiel? Vždy som sa tak snažil parodovať a všímať si rôzne povolania ľudí, charaktery a tak bavilo to nejak vás. Začalo. Áno, áno. Áno. Napríklad takto. No. To je zajímavý, když dva dělají to též, není to to též. No, no. Ano. No, ale... No a tak to vzniklo, tady jste s paní prezidentkou. A to už ale není parodia, to je vážná věc, takže... Já jsem chtěl říct, že tu prezidentku děláte výborně. Děkuji. Ale tohle je Simona Krajinová, aha. Vajíčka. A tu budete napodobovat potom? Mhm. No. Kam jdeš, Máťo? Já jdu na špacírku a zavodla jsem si blouzku. Tak to šlo dost dolů, jako teda. Já taky rozum. Z hlediska ostatní. Dost. No, pardon, tady budete dělat něco s dětma dokonce. A to je předvolená kampaň Roberta Fica. Jo, tohle je tohle to, ano. Dětka, to nemyslíte vážně. Tohle je dobrý, ano. Mírko Beblavý, už s tím prosím tě prestať. Všetci víme, že jsi goril je mláďa. Miško Truban, to ako vyzeráš? To sa nehambíš prísť takto ráno do škôlky z hulemi? Zopakuj si radšej 10 prikázaní. Co ste dělali vy? No, chvála Bohu, nie, ale robil som paródiu. A vy ste dělali to paródiu? Dneska to nemyslíte vážne? Robko Fiko, už s tým prosím ťa prestaň. Ukáž ten foťák. A to čo posielaš vtáči, keď je tam normálny syn? Andrejko, ešte raz to slovo. Tak a celú vetu? Nemusím volat kretky logopedičky, ty jsi úplně zlá, Andrej. No, vy jste byl původně učitel nebo něco takového? Ano, speciální pedagog. No tak to jste vlastně odbočil jenom trochu. Ano, tak vidíte, zahrstruhal jsem si je formu paní učitelky. Jo. Jo, ale vy jste byl speciální pedagog a vy jste nějak přítel s tou Evelínou, co jsme ji tady kdysi měli, ano, že jo? Ano, už je možná i 3 roky a pozdravuje vás, mám vám odkázat. Tak vás pozdravujte. A ona si myslela, že si ho nebudete ani pamätať, tak to bude velmi rád. Já jsem si to předtím, aha, prepáč, že ví. Ne, to já dělám machra takhle lacinou. Ano, ano. Ale, ne, ale tak tu si pamatuju, protože to bylo moc dobrý, to bylo z toho Chorvatska nebo odkud, že? Ano, ona mala ty kuny a tak si chodila, byla taká beznaděná. Ty kuny, to je v Česku jako dobrý jazykově, že to je srozumitelný. Uh-huh. Ale, tak vy jste vlastně se inspiroval tím, co dělá ona taky? My jsme spolužiaci ze základnej, dokonce i zo školky. A tak vy jste chodili do nějaký divný školky možná? No, možno, alebo nám dávali niečo iné jesť. Ale v každom prípade, tak sme sa nejak navzájom inšpirovali, učili sa od seba a tak to sú z nás takíto komici. No. No a vy ste všeho nechala, živíte sa tímhle? Nebo tak? Robím ešte dobrovoľníka, učiteľa, ak sa to dá tak povedať. Starám sa ešte nejak o tie deti a dospelých, takisto mentálne postihnutých, ale v prvom rade živím sa týmto, lebo ten plat je taký, aký je, viete, pedagoga, takže... Tam je výhoda, že platy pedagogů sú takový, že tímhle si hned vydeláte víc. No, no, určite áno. Ale na druhou stranu, tak to je docela řehole, že jo, pořád vymýšlet něco a ještě vtipného. Pak to natočit, pak to tam dát, pak se koukat, jak se to líbí. Je to taká až závislost a právě proto jsem si dal aj teraz v januári pauzu a povedal jsem si, že trošku vypnem a začnem se venovat víc rodině, kamarátům a možná i tým. To říká po rejch leta, nic. A ako pomohlo? Nevím. To říká, že si chce odpočnout a věnovat rodině a pak má nový pořad. A furt je v televizi, no. Nebo v restauraci tak... a tak. Mm. Závislost je závislost, to se... Možno nevíte povedat nie. No, napríklad ja mám s tým problém, ja neviem povedať nie. Častokrát, keď mi aj zavolajú o nejakú kampaň, ktorá... To ja mám horší, ja neviem povedať áno. Aha. Tak to, to nemíre dobře zase, to je dobrý. Áno. Nemůžete nám tak... dát slevu? Ne. Ale druhá pravda je, že to vzniklo z toho, že vás to bavilo, no tak musíte si to zachovat, pokud možno. Áno, no budem sa snažiť, lebo myslím si, že aj toto vyhoretie a tak. Treba si na to dávať bacha a treba načerpať vždy nových síl a už máte okolo sebe nejaký vyhořelý instagramisty?
Ani nie, ale vy ste mali v Česku jedného a presne neviem, ako sa volal, raz som čítal nejaký článok, že áno, môže sa to stať. Viete, tie čísla, tak to je, ako som hovoril, taká závislosť a veľmi vás to môže odpútať do takého sociálneho života, takého toho normálneho. Normálne, no. A zrazu ste v tom virtuálnom a není to sranda. No, a teď som čet studií, že nejnebezpečnejší ze všech tých sociálnych sítí je Instagram. Môže byť, áno. Aj keď robí Instagram nejaké kroky, aby to tak nedopadlo, aby tí ľudia tak nekončili, tak bohužiaľ je to tak. Áno, áno. Zeďku, vy když vlítnete na Instagram, co si tam dáte? Já nic. Já se Instagramem, já nemám Facebook, nemám Instagram. Správně. Já nemám nic takovýhleho, nebo někdo se stará o náš hospodský Instagram, ale jako já svůj vlastní profil. Proč je nebezpečný Instagram? To dokonce má zkratku, ten syndrom, který to způsobuje. Jaže na Instagram je největší závislost? No, tak to myslíte? Vyvolává, no, ona to není jenom závislost. On je to, ono to má jakou zkratku, ale to musíme probrat jindy, to je jako na seriózní ptát. Ale vy se podíváte někdy na Instagram? Já se z toho zblbnout. Paní Zuzano, vy se podíváte někdy na Instagram? Nie. Ne. Já nemám ani Facebook, ale někdo mi založil profil. Priznajte sa, kto to bol. Takovej som. Musím to zrušiť. To je falošný profil mám založený. Môžete nahlásiť. Už roky. No. Jedni hovoria, že sa to nedá zrušiť a druhí hovoria, že áno. Že vraj to môže zrušiť len ten, čo to založil. Ale ja neviem, kto to je. Ten zločinec. Tak a vy ste mám otázku. Áno, a učenie vás baví? Áno, veľmi. No tak to som rada. No, chvála Bohu. To rada počujem. A proč ste ráda, pani Zuzana, on toho nechal? Pretože to je nádherné povolanie a ťažké. A kto to má rád, tak je určite aj dobrý v tom. No ale on toho nechal. Či som dobrý, to neviem, to by museli poradiť. Ale no tak, aby nevyhorel, tak sa venuje teraz tomuto narodovaniu a potom zasa bude učiť, že to tak striedate, to je dobré. Áno, ja všade v rozhovoroch a tak, keď hovorím, ja plánujem zasa ísť učiť. Akože, takže... Držím palce. No to je tak, utešujte. Nie, naozaj, myslím, že vážne rád sa k tomu vrátim. Toto sa nedá robiť stále. Nedá. No, odberie to dosť aj tak súkromného života, aj takého mentálneho zdravia, až by som povedal, takže... No, ono to má nejakú skratku, ale ja neviem. Ani ja neviem presne. A dokonca ja som čítal jednu takú štúdiu, ako ste vyhovorili, tak ja som čítal tiež jednu, že keď tí ľudia boli napojení na niektorých z tých prístrojov, ktorí kontrolujú funkciu mozgu a tak, tak vykazovali pri tom postovaní takú aktivitu, ako keď si dáte kokain dokonca. Úplne, že tí ľudia sú až tak na tom závislí, že... Má to teda výhodu, že to je levnejší než kokain. O čo si áno, ale... Teda nemá kojde cena, no. Ne, tak ono zjednodušenie sa říká, že Facebook je reklama na šťastný život, ktorý ale neplatí. Ale nech nie sme len taký negatívny. Viete, čo mi veľmi pomáha, keď idem do hôr na Slovensku? Vypnem ten mobil a idem len tak do hôr so svojím psom, tak tam sa chodím tak liečiť a načerpávať možno inšpiráciu a tak. No dobře, ale dlho ste v tých horách? Prosím? Dlho ste v tých horách? No, tak väčšinou tie 3-4 dní. Jo? No, za to ste 3-4 dní úplne bez mobilu? No, tak to nie, no. No. A s tým, ale plánujem, jo. Tak... Digitální čistota, já vím. Digitální detox, hej, to je velmi známý pojem teraz, tak doufám, že mi to... Ale mám ho tam podstatně méně v rukách, jako v městě. No to je jasný, to když člověk... Možná tak na 10%. O tom jste slyšeli, o digitálním detoxu? Ne. No tak je to velmi dobré. Já bych to odporučila mnohým. To mají ty nový telefony už v sobě, že vám říkají... Kolik času jste na tom strávili? A Instagram samotný, ano. A Instagram taky. Ano. Vypni mě, to řekne. Ano. V podstatě, já jsem měl ty hodinky zkušebně a týden byl jsem nějaký zeslábl, jak jsem celý týden s nima ležel, oni byli klidní, já byl klidný a pak jsem potřeboval jít na toaletu, což se mi občas přihodí. A když jsem se zvedl, že půjdu na záchod, tak oni napsali zpátky na dráze, výborně. Ale včera jedný mý kolegyni v divadle uprostřed večeře napsali hodinky, okamžitě si sedni, prožíváš hluboký stres. Zdeněk kouká úplně fascinovaný. Víte, o čem mluví? Já vám to potom nastavím, keď mi dáte svoj mobilný telefon, potom.
chcete? To on ho nerad dává z ruky. Aha, okej. Okay. Ten jeho už se nevyrábí. Aha. Já jsem semles. No. A Fero, tak říkáte, že si plánujete, že se vrátíte k tomu učení. No ale tak to není tak jednoduchý, protože když byste třeba učil, tak oni vás budou děti znát z tohohle. Mm-hmm. Tak to už abyste na to myslel v podstatě teď, pomalu. Takže už mám přestat vlastně mít ne, přestat, ale abyste si nedělal srandu z něčeho, co vám pak budou říkat, tak jsi si z toho dělal srandu a teď jsi to samý. No to poznám, dokonce chodím na dětskou onkologii za dětmi každý pondělok, si tam robíme takovou show a právě keď urobím něco, kde tam povím nějakou takovou nemiestnou poznámku, oni tam chodí s matkami na tu moju show, tak vždy tam začnu vyťahovať to nejhorší, přesně, že začnu tam nadávať a povedal si čo? Kunda, kunda, kunda a už to ide. A já, že děti a tie mami tam pozerají potom po mně, že no. A hned je to tam, ale oni to milují, takže... Ale tak vidíte, hej. Prečo nie? Tak, vidíte, že učí stavit. Výborně, jako. Hej, mně to páči. Ale mě by vlastně pedagogika taky bavila. No, v dnešné době je to v pohodě, v dnešné době je to super. Já si myslím, že se už po této show nikdy nezaměstnal, ale to... Hele, tak budete muset dělat taky něco z této problematiky restaurací. No, to veľa influencerů robí, také to, že typy čašníků, typy zákazníků a tak, tak možná já se raz do toho pustím. Zdeněk mám už nějakého konzultanta. Mm-hmm. To vypadá, že jsem z toho vyšel hezky z toho dnešního. Ale ne, on je na to odborník, tak on je specialista na televize, nejlepší u nás. František Košarišťa. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.